Rozsvícení vánočního stromu na náměstí. Letos ho město naplánovalo bez stánků, obecenstva i vystoupení. Teď! I přes plány a doporučení se ale před městským úřadem v sobotu v podvečer objevilo dost lidí, kteří si zahájení adventu nechtěli nechat ujít. Nám se tady líbí. Jsme rádi, že to město udělalo. Výzdoba je krásná, akorát je prostě škoda, že to není jako to je každý rok, no klasika, tak jsme přišli se aspoň podívat, jak to tady vyzdobili. Co se týče té výzdoby, jak si myslím, že to jakoby předčí i některý města. Jako nebála jsem se, drželi jsme si odstup, moc jsme se s nikým nebavili a přemýšleli jsme, jestli se nekouknout na YouTube na to. Aby jsme ten zrádný věr porazili, tak musíme na tom pracovat všichni. To znamená, musíme dodržovat předpisy, hygienické předpisy, v současné době nosit roušky, nezdružovat se. Bez toho, aniž by jsme všichni na tom pracovali, si myslím, že tu potvoru neporazíme. Advent je pro křesťany obdobím čekání na příchod Spasitele. V dnešní době ale nabývá významu pro všechny. V tom fungování nás jako farnosti, tak je to omezení těch počtů, případně něčeho přenášení přes internet. Ale celkově myslím jako nejenom lidí, kteří chodí do kostela, ale i lidí, kteří tady ve městě v Kralupech žijí, tak to právě může tou izolovaností může být určitá změna oproti minulým rokům, kdy jsme třeba běhali až možná trochu zbytečně nebo zmatečně po obchodech, stresovali jsme se a teďko vlastně to omezení nám může přinést i vlastně pozitivum v tom, že se můžeme trochu sklidnit, zastavit se a právě popřemýšlet, co je pro nás důležité a na co se víc zaměřit ve svém životě. Ani v kostele se nemůže za současných podmínek uskutečnit program, na jaký jsme z minulých let zvyklí. Většina aktivit, které máme mimo kostel, tak se dějí přes internet online. Ale bohoslužby teď již podle platných nařízení pro 20 lidí mohou být. Takže právě ty roráty budou ve středu a ve čtvrtek ráno od 7 hodin. Měly tu být vánoční trhy, kulturní program, měl tu být dokonce videomapping, takže jsme toho měli připraveno hodně. Bohužel nic z toho teda se nemohlo uskutečnit. Mě všem přeju, aby opravdu ten příští rok už jsme si tohleto všechno mohli užít. Veronika Elznicová, Kralupy TV.